farář v Roketnici nad Roketnou, bývalý externí redaktor Rádia Proglas, spoluautor podcastu Na okraji a nyní i student prvního ročníku na katedře mediálních studií a žurnalistiky na Masarykově univerzitě. Mým hostem je Jan Krbec. Jen do Ahoj Mariane. S jsme spolužáci, takže jsme si potykali, proto si budeme týkat i v tomto rozhovoru. Jak už bylo řečeno, spravuješ svou farnost, máš svůj podcast, a čtyřletou žurnalistickou praxi v rádiu. Co stálo za rozhodnutím, že k tomu všemu přidáš ještě studium? V 41 letech? Přece jen? Vrátit se do, do lavic? No, tak v plánu nebo v hlavě už jsem to měl dávno a nějak ten minulý rok to vykrystalizovalo, nebo letos na v podstatě to vykrystalizovalo, že jsem se rozhodl tu přihlášku podat. A za tím nápadem stojí, ty, řekněme, nějakou tu auditivní tvorbu mám za sebou. Je hezké, že dokážu intuitivně něco natočit a lidé, kteří tomu rozumí, i řeknou, že je to v celku dobré, ale chtěl bych, řekněme, ty různé žánry rozhlasové té auditivní tvorby umět používat vědomě. Takže to je, to je jeden. Jedna oblast, ta druhá oblast je, Um, tak a teďka, <laughs> druhá oblast je, protože se setkávám se spoustu lidmi, a, kteří v tom mediálním světě se nevyznají, přijímají různé zprávy, a, že to je pravda, bylo to v novinách, je to pravda, bylo to v televizi, je to pravda. A, takže umět jim pomoci nebo jim vysvětlit, a, co je fake news, co je dezinformace, že za každou zprávu musím vědět, kdo tu zprávu říká, kdo je majitel toho média, o co mu jde, čím chce tou zprávu, co chce tou zprávu dosáhnout. A ten třetí, řekněme, ta třetí oblast je, Ježíš nás posílá hlásat evangelium do celého světa všemi možnými dostupnými prostředky. Takže vnímám tu možnost, řekněme, i tady v tom, jak a ta následná tvorba, do které se chci pouštět, tak to vzít jako ten způsob, jak vlastně hlásat tu dobrou zprávu v tomto světě. A hlásat ji dobře, kvalitně. No, v úvodu už jsem zmínil, že jsi mimo jiné taky bývalým externím redaktorem Rádia Proglas. Proč bývalým? Mm -hmm. To je zajímavá otázka. Na Rádiu Proglas nastala určitá situace a určitý počet zaměstnanců už dál... Zaměstnanci nejsou a odešli a protože by, by, protože my byli velmi blízcí, a tak v rámci nějaké té solidarity jsem odešel tak. Moc si nezahálel A hned v září si odstartoval spolu ed s Editou Vendulou Vahlíkovou podcast na okraji. Mohl by si jim divákům trochu představit tento podcast? Tak, jak už ten název říká, na okraji chceme se věnovat tématům, která zůstávají na okraji, ať už v tom, řekněme, církevním nebo necírkevním prostředí. Hyacint Kuchta, který je tím třetím, řekněme, nazvali bychom to odborně rešerchistou a editorem, by se dalo říct, i když pracujeme na tom společně. Tak vlastně učí na vyšší odborné škole Charitas v Olomouci a zabývá se sociálními tématy. To znamená, tato sociální témata chce do toho podcastu, nebo chceme do toho podcastu vpravovat. Zároveň témata, která v církvi zůstávají na okraji, nebo se o nich hovoří stále stejným způsobem. A plus chceme ještě nějak do toho, a abych nezapomněl důležitá věc, věnovat se řeholnímu životu a ukázat, řekněme, atraktivnost řeholního života a zároveň, aby z každého toho dílu vyzařovalo něco pozitivního. Předtím jsi začal studovat na Cyrilometodějské teologické fakultě v Olomouci, tak se chtěl věnovat tanci a herectví. Jak se třeba herectví, nebo jakým způsobem se prolíná herectví s prací nebo s tou úlohou faráře? Uh, jednu věc uh, sleduji v tom, že když jsem s lidmi, a tak aniž by člověk možná chtěl, tak se v uvozovkách stává tím hercem, což ne vždycky je úplně ideální, protože i když mi třeba není vždycky vnitřně nejlíp, nebo ne vždycky se člověk cítí v pohodě, tak ale když jsem s lidmi, tak člověk prostě nahodí, řekněme, profesionální úsměv, ale nevidím to jako přetvářku ale jako službu těm, těm, těm druhým lidem. Zároveň možná narážíš na, na bohoslužbu, na mši svatou, tak není to úplně o hereckém výkonu, protože to by tam měl, to, není to Není to herecký výstup, ale určitá choreografie v tom průběhu celé té mše svaté je také. Takže, no, asi tak. Změnili jsme tu bohoslužbu. Kolik Kolik do té bohoslužby dokáže promítnout sám sebe? A do jaké míry je to prostě zkrátka předepsaný, předepsaná choreografie, která je určena třeba seminářem nebo církví jako takovou? No, to je hezké. <laughs> Hezká otázka. Uh, tak vždycky se tam projevuje ta osobitost. Zároveň já tam nesmím zastřídit uh, toho, o koho jde nejvíc. To znamená, já nemůžu tam hlídat se, jestli dám ruku takhle, ruku takhle, nebo jestli se málo usměju, nebo hodně usměju. <laughs> jestli v určitých částech, ve kterých je to možné, řeknu to, či ono slovo musí se tam projevit, řekněme, můj naturel, mo, moje osobitost, určitá možná i uvolněnost. Na druhou stranu je, tam, je jsou tam ty předepsané věci, jak jsi zmínil, a možná kolem každé té bohoslužby je to tak jako hezky spojit tyhle ty dvě části dohromady, udělat z toho takový zajímavý, vyladěný mix. Takže ano, Dá se tam projevit hmm. <laughs> určitá část humoru, třeba v úvodním pozdravu nebo na závěr, kde většinou jsou při nedělní bohoslužbě nějaké oznámení. Tak se snažím, protože to jsou většinou nějaké nudné, <laughs> nudné zprávy, tak to něčím ozláštit, Nebo pokud kázání, mám pocit, že by to chtělo trošku ještě nějak, tak mě, mě napadne nějaká humorná poznámka, takže tam jsou, jsou tam místa, kde se dá víc projevit. Řekněme, to, to nějaké osobní nastavení. A pak ty části, kdy já nesmím zastřít to tajemství, o které tam jde. No, teď jsi mi úplně nahrál na můj další otázku. Povolání faráře je do velké míry postaveno na setkávání s lidmi, na těch interakcích. Jak tvoje povolání nebo působení vypadalo během lockdownu? No, já můžu hrdě říct, že jsme byli jednou z prvních farností, kdy jsme začali okamžitě bohoslužby streamovat na, na facebookovém profilu farnosti. Uh, takže uh, Facebook, potom jsme přešli na YouTube, ve kterém teda mimochodem pokračujeme dále uh, přes, uh, i když už na, na všechny ty možné bohoslužby, akce je možné v tuto chvíli jít, i když uvidíme, jak to bude <laughs> za chvilku. A tak stále 70 připojení na, na YouTube kanál v neděli. A, ale když se vrátím <laughs> k tomu začátku, tak jeli jsme přes Facebookový profil a streamování bohoslužeb na, na Facebooku, potom na YouTube kanálu v Harnosti. Co je nejtěžší části života kněze? No, podle toho, jakého kněze máš na mysli. Jestli máš na mysli kněze extroverta, <laughs> jestli máš na mysli kněze introverta, anebo jestli máš na mysli kněze introverta perfekcionistu. Tak to je jako velký rozdíl. A ještě extrovert salámista. Takže teďka by... <laughs> kterého kněze... A já přesně vím, který si. Takže zkus to popsat. Co je, co je na tvém životě, na tom profesním životě to nejtěžší? Já už jsem se naštěstí v té oblasti trošku posunul, protože člověk je přeci jenom tvárný a chce na sebe pracovat. Takže já se zařazuju do toho kněze introverta perfekcionistu. <laughs> a tak nejhorší, a to jsem do, do nedávna s tím nedokázal moc pracovat. A to je, že všechno vlastně musí být perfektní a na, ne na 100%, ne na 150%, ale na, na 200%. Ať je to část, která se týká nějakého provozu té farnosti, ekonomiky, těch správných věcí, anebo té části, která se týká toho setkávání s lidmi, tak všechno muselo běžet na, na, na těch 200%, tak to už se podařilo <laughs> trošku od, odfiltrovat. A zároveň tím problémem je i to setkávání s lidmi, protože pokud to je těch setkání a interakcí a, a rozhovorů je, je hodně, tak už vnímám, že to je přes čáru a, a hází to člověka někam, kde to není, kde to není moc příjemné. Uh, takže pro se introverta uh, perfekcionistu je asi tohle nejhorší, že, že všechno skutečně chce, aby bylo uh, na, na, na 150-200%, ale ono to nejde a končí to ne vždycky moc dobře. V pořadu nadřeň si před dvěma lety Odpovědi na otázku, zdali si rád, že jsi kněz, řekl: Cituji: V současném období prožívám i takové stavy, že už bych si to povolání asi znova nevybral. Konec citace. S odstupem těch dvou let, vybral bys si tento život znovu? No, to je otázka. <laughs> to je. <laughs> uh, protože žijeme jeden, jeden život. Hmm. Já bych řekl, že jsem se jakoby posunul, ale jo, asi v současné době si myslím, že ať je to právě studium, <laughs> studium tady na žurnalistice nebo podcast na dřeň. Farnost, ve které teďka jsem, tak bych řekl v současné době, že jo. Na té životní etapě, myslím, jsem se posunul a dál. Ale zase je to následkem toho, že se podařilo některé ty věci odfiltrovat. Prošel jsem si třeba nějakým výcvikem, člověk zraje dál. Nevím, jako je mi teďka 1.40, tak nevím, jestli už krizi středního věku mám už za sebou nebo, nebo teprve před sebou. Nevím, jestli mě třeba něco náročného ještě teprve čeká, ale myslím, že v současné etapě můžu říct, že, jo, že asi bych si vybral znovu. A na závěr už jenom na odlehčení. Myslíš, že tě tvé zkušenosti z médií ulehčí nějaký zdárný průchod studiem? Já v to pevně doufám. <laughs> a samozřejmě, že bude záležet na, na, každém vyučujícím, jak, jak se k tomu postaví. A zároveň eh, chci co nejvíc načerpat. Takže jo, to, co půjde, tak se pokusím, podívejte se, tady mám něco za sebou, tam, kde to nepůjde. Ne, tady ten úkol přesně třeba rešer, reže do metody, metod, <laughs> metod novinářské práce, které už mi zabrali pět hodin, nebo ten úkol, který už mi zabral pět hodin, tak to se asi nedá, ale jo, takže chci co nejvíc načerpat a co to půjde, tak třeba i odkázat na svoji práci, kterou už mám za sebou. Jendo, já ti děkuji za tvé odpovědi i za tvůj čas. Nezapomeňte sledovat Monet TV na Facebooku, Instagramu, YouTube a nově i TikToku.